Do nových stylových prostor z Michalské ulice do domu na Domském pahorku se přestěhoval krojový ateliér Pavel Hampton. Pan biskup nám vyšel vstříc v tom, že nám pronajal domeček, který se nám zdal pro ten účel tady vhodný a jemu taky. Budeme mít otevřeno stejnou otvírací dobu, jako jsme měli, to znamená v pondělí až pátek budeme otevřeni od 9 hodin do 12 a potom od 2 hodin do 17:30. V sobotu nás tady můžou navštívit od 9 do 12 a pravděpodobně budeme mít otevřeno ještě v neděli po mši. Bude to na dohodu, kdy můžou k nám přijít třeba si posedět rodiny, které pokřtily děťátko nebo oslavily narozeniny, tak si tady u nás můžou posedět, vejde se k nám 12 lidí a jsme schopni jim nabídnout staročeské bohoštění. První návštěvníky uvítala Pavla Hampton s dalšími členkami, jak jinak než v krojích a tradičně chlebem a solí. Stylový obchod se může stát zajímavou turistickou atrakcí a nabízí zájemcům širokou škálu tradičních řemesel. Kromě toho sortimentu, který jsme měli předtím, tak jsme rozšířili sortiment o křestní roušky vyšívané. Dál budeme mít workshopy, kdy si k nám můžou maminky na večer přijít posedět a budeme paličkovat, budeme vyšívat, budeme šít kroj, můžou svým dětem vlastně sami ušít kroj podle návodu, který tady získají. Před Velikonoci budeme mít šikovné malířky kraslic z Libotenic, které nám přijdou ukázat nějaké techniky zdobení vajíček. Takže budou pravidelné workshopy a vždycky tady na okýnku na Domském náměstí bude vyvěšeno, co kdy bude a bude tam telefon, takže se můžou předem objednávat, protože ta kapacita v té místnosti se vejde pouze 10 lidí k tomu stolu, takže víc by to nešlo, tak musíme si to domlouvat předem. Nadále bude v ateliéru probíhat každou středu také folklorní kroužek pro děti Špendlík. Uvažujeme dokonce o tom, že rozšíříme Špendlík i na domov důchodců, kdy dopoledne bude na domově důchodců pro důchodkyně a odpoledne bude pro děti. Takže středa bude Špendlíková i nadále.